tému komunismus versus umění. Totiž jsou to už velice dlouhá léta, když Karel Gott musel zpívat píseň, on ji chtěl, ale protože byl komunismus, nemohl zpívat ten původní text Kal si osladím. Z toho bylo osladím, protože komunismus se nelíbilo urobím. Tedy jako udělám. Takže chci jen tolik říct, že začátek textu byl takové to původní. Kávu si udělám a jinak nic. Text k tomu napíšu. Velice krásnej, a pak mě může každý líbat říct. Asi tak, no. Myslím si, že jsem si dobře vzpomněl, jak to mělo znít text původně, ale skutečně nastal ten problém komunismus versus umění. To je všechno.